lidi, vítám vás u dalšího videjka. V dnešním videjku vůbec nevím, co budu dělat, jdu prostě jen tak na garáž ven, jdu tam rozebrat jednu nápravu a potom se vracím zpátky domů a točím zase další nějaký videjko. Chtěli jste vlog z obyčejného dne, co jen tak dělám, tak jdeme se teda podívat, jsem zvědavý, jak moc vás to teda bude bavit. Mně teda rozhodně ne. Sedím ve svým Ferrari, škodováckým Ferrari, neboli modelu Škoda E36 Tour. Je to jediný model, jedinečný model, určený jen pro mě. Čekám, až se mi ta kravina přepne na plyn. Mimochodem, pokud se na mě dívá někdo ze Škodovky, jakoby majitel Škodovky a ještě k tomu v plynu, zajímalo by mě, proč tady tahle kravina neumí jet na benzín. Ona jako normálně, mám nastartované na benzín, jo. Tady mi bliká, prostě čeká to na přepnutí na plyn. A až to zhasne, teda jako až bude to jenom svítit zeleně, to znamená, že to přeplo na plyn. Jenže když jedu na ten benzín, jo, když jedu na benzín, tak třeba se mi stane, že mi to zdechne uprostřed té křižovatky, jo, jako kdybych teďka hned vyjel. Jo, prostě na ten benzín to auto prostě jako by neumí jet. A zatím mám takovou teorii, že se to stává, když brzdím jakoby motorem. Když třeba normálně jedu na benzín a pustím plyn ho zařazeno, tak prostě potom, když tu dát plyn, tak to auto normálně umře, prostě zdechne a nastartuje až třeba na páté otočení, jako takhle by to přece fungovat nemělo, ne? Takže moje otázka zní, je to normální, nebo jako co je špatně? Fest mě to zajímalo, protože člověk třeba někdy spěchá a nemůže vyrazit hned, protože mu to pak zdechne, jde uprostě křižovatky a v mém štěstí to chcípalo vždycky na kruháči nebo na křižovatce. No, takže pokud možno někdo jim by byl ochotný poradit, tak mi prosím poraďte. Počkáme, se to přepne a zařadím jedna a valím na garáž. Mám tam nějakou malou pracičku, takže jdu tam pomakat, mám taky pocit, že tam budu sám, že tam nikdo nebude. Jedna hodina, kluci jsou v práci, takže valíme. Jo, tady tohle teďka točím na GoPro kameru 6. Mám ji půjčenou, že půjčenou. Točil jsem na něj záběry, když jsme točili s Danem Matějným pro Furbokem otázky na Jakubu Čepilu, což to video jako za chvilku vyjde, můžete taky vidět. A vzal jsem si ho jako sebou, abych si mohl přetáhnout záběry, takže dokud mám tu kameru, tak chci si vyzkoušet, jak je to točit vlog na GoPro kameru 6. Protože ono to má nějakou stabilizaci, má to docela pěkný obraz, tak jsem sám zvědavý, jak to potom ve finále bude vypadat, ale 100% líp jak moje kamera. Co je ty zmetku? Za mnou se řítí malý Pepin. Píčený klíčem. Vítejte v domě hrůzy. Wow. Wow. Jdu vám ukázat mojeho driftáčka, jak vypadá. V jakém je stavu. Člověk svítí slunko, tak je super. Jak svítí slunečko, tak je super. Jde, kdyby mě chtěli koupit GoPro kameru, docela si mi líbí ten obraz a stabilizace. Takhle vypadá můj driftáček, jo. Můj narazík z mojí dejliny. Je krásně připraveno, umyto. Vnitř je krásně vyčistěn. Chtěl bych nějakou plachtu. Na kotel seru, je mi sice zima, a než bych ho zprovoznil, tak bych se neumrzl. Asi mě to nedokáže vyhřát tak, jak bych potřeboval. Takže na to seru. Jo. Podstava raketa. Oh, co to je? Tohle je asi blok. Už připravený pro šestečku. Pro žraločka amerického. Už se to asi skládá konečně. Do prdele, šrubky. Tak a moje práce dneska spočívá v tom, rozebrat tady tohle, tuhle napravnici. Rozebrat ji na díly kompletně. Tady tuhle klec diferaku vyhodit pryč, protože ta je moc porezlá. Potom má nachystanou nějakou jinou. A odnese se to potom na komaxit. Já potom ještě vlastně musím vypálit ty, jak jsem říkal, prostě ty siláče, musím vypálit stěhlic a z ramen, aby se do toho mohl potom dát stromflexy a přijde to potom zákazník ze svojí 46 a bude se mu vyvařovat napravník, bude se mu vyvařovat
vlastně to, co tu napravník si drží pod autem, protože 4.6 to prostě odhnívá. Jedna taková série vyjížděla z linek, až potom ta pozdější, novější, už to měla nějaké zesílené, že už se to opravovat nemuselo, ale většina je těch, co jim to uhnívá a prostě ty napravy celé odpadávají, teda údajně. Takže připravit napravnici, vypálit z toho ty siláče a jít do domů. Nevidím tady dneska mrzlo celý den, takže jdeme to rozebrat. Kompletně celou nápravu. Má tady s ní poházené tyhle ty zbytky. Tak teď je na řadě vylisovat tady tohle ložisko, tady tenhle náboj. A jako nejlépe se to dělá na autě, ale nejlepší způsob, nejrychlejší, nejjednodušší je to vymlátit. Vzít si prostě tenhle ořech a zezadu prostě mlátit, dokud to se nevypadne. Ale blbě se to dělá na zemi, snad se mi to bude dělat dobře, musí si to zašlapnout jednou nohou a druhou nohou valit. Takže buď si ujebu nohu, anebo to nějak zvládnu. Au! Au! Přímo o tom jsem mluvil, přímo jsem si ujebal v palec. A vidím, že je uklizený stůl. Jdeme s tím do svěráku. Jakože mám bebínko, kurva, dost a to jsem se jebl po ruce. Já vidím, že mám zůstat doma a nedělat nic, ty pičo, protože tady šel zmrzačím, ty vole. V klidu jsem moc jít doma, točit si své vlogový videjka, vole. Ne, vy chcete vlog, aby šel ven, aby šel na garáž a dělal cokoliv. Dělal prostě klauna. Teď nejak chce vám chytit, aby to drželo, aby se viděl, jak se zraním po druhé. Nevím. Tak, ne. Tak. Ne. Nevím. Nevzal jsem si stativ, no. A tak? Tak. Aha, mám blbý ořech. Moc malý. No, snad to bude stačit. Píče! Au! Kde to ale? Potřeba bych větší kladívko do píči, tady tohle... Mrtko! Já potřebuji svoji barborku. Já potřebuji svoji barborku. Wow. Musím najít svoji barborku. Musím najít svoji barborku. Hoši mám. Teď to teprve bude sranda. Bych potřeboval obouruč a prasp tam. Ale jak? Ale jak? Takhle dlouho bych to potřeboval aspoň. Uvidíme. Jedna dobře mířená. Aha. Jedna dobře mířená a je to venku. A nebo taky vevnitř. Pak čeho se musíte zbavit, je tady pozůstatek z toho ložiska, flexou to jemně naříznout a potom to pěkně sekáčkem odsekat a on to vypadne. Někdy nejde. Někdy to jde samovolně vytáhnout ven, ale tak v tom případě ne. Teď. Kámo, bracho. Otočíš si.
přichytíš si. Jo, takže vás z obyčejného vlogu vlastně dělám tutoriál na to, jak s tím mít ložiska. Ale akorát, že tady s tím způsobem, že... Píče, jsem si zablbekl ještě. Akorát tím způsobem, že vy si to vlastně budou můžete nechat ty těhlice na autě. Ale já už bohužel si na autě nechat nemůžu. Takže... Jo, musíte potom vytáhnout tady tu pojebanou segerovku. Což není sranda s kleštěma Starline. Oni jsou totiž aj trochu jinak zahnuté. Takže to furt vystřeluje. Ale když si pomůžete šrubováčkem, tak vám to půjde snáze lépe. Jo, vyhaknete si kousek, vrazíš šrubovák a vytáhneš. A už to pomalinku pereš ven. Kurva. Do prdele, jde se to zpátky. Ne, úplně zpátky. Ne! Na pomoc. Pěkně to chytíš. Podobneš to. A je to venku. A pak už jde brání jíst tomu, aby se to ložisko vylisovali, což já se na to můžu jistat. Jo, pak nezapomenul pěkně rozebrat ty součásti s pakem brzdový. Co to spadlo? Jo, vezmeš to, hodíš to do píče. Vezmeš si po té desítečku. Jo, poté sundáte ty desítky a máte volný. Nemáte. Co tu ještě drží tady toto? Ty ploché šruby. Co? 16, je to povolený docela. Velkou ráčku. Co ti? Není, kurvo. Ano, tohle přesně potřebujete, aby se vám ta spičená matka protáčela, ty vole, zrovna. Vždycky se něco musí vysrat a nějaká pičovina najít. To je totiž tím, že vole, ta matka je tak plochá, vole, jak vaše pičo spolužačka z první třídy, která odmítala žrát, bo si myslela, že bude kunda, a není. Jo, tak přesně takhle ploché jsou tyhle matky, jo, bo... Ty koko! Jo, protože, aby vám vysvětlil, jo, ví, co se ještě nikdy drželi rašen v ruce. Většina ořechu má tady takovou prohlubení, nevím na kterou pí. Jo, prostě, že ta hrana není ostrá, že tam je taky žlábek, takže tyhle šroubky prostě potom se pěkně protáčí, že? Tak toho jsem si nevšiml. Všiml jsem si toho až teď. Rozebírám tu druhou těhlici a nevím, co ten týpek, který když si vlastně na to auto, ale jak řešit to, když nemáte podložku nebo když máte dlouhý šroub? Načít dlouhá bez? Dejte tam, ty vole, víčka z plechovek. Normálně, what the fuck? Jako viděl jsem hodně způsobů, jak to řešit, ale víčka hliníkové z plechovek. Oh my god, what the fuck, bracho, kamo, chtěl bych tě poznat, chtěl bych si od tebe nechat zamontovat nějaký šroubky, hej. Já už to mám hotový, mám aj druhou těhlici, ta šla jednoduše, fakt na první ráno jsem to vymlatil. Tady tohle ložisko bylo ještě dobrý, jako kdyby jenom chtěl, tak vám prodám kuličky z toho. Uklidím po sobě na řadí. Uklidím šrubky, dám na jednu hromadu. A pak už jenom založit oheň v kotlu. Ale jelikož nemám sud a sudy, co tam jsou venku, ty jsou úplně plné bordelu. Ještě z leta snad. A to už je prostě nehořlava směs. To už dokonce z toho je uhlí, nebo možná nafta z toho vyteče, těžko říct. Takže to už nechám tak, jak to je. Ještě potřebuji vytáhnout klec nějakou, ale to už řešit nebudu, to kašlu. Ale tu vlastně klece jsou, už rozobrané. Jo, kdyby někdo potřeboval napravnice, ještě tady co si máme. Jo, pod to má, aby to uvedl na pravou míru. Jo, takže vezmeme tady tuhle napravnici, tady vypadá docela pěkně, tuhle tu klec. A já vytáhnu ji hned. Jo, to vypadá dobře.
A je to pěkně na jednom místě. Tak. Pak už jenom teda ten sud zapalit, vypálit to a je to připravené na opiskování a potom na komaxit. Já to tady balím, jdu domů a jdu natočit další videjko. Takové blížší povídání. Další videjko by mohlo být o tom, vám prozradím. Napadlo mě natočit, že tak dýchám, ale ten člověk maká, tak je prostě zadýchaný. A to už 7 let nekouřím, tak se si myslím, že můj lepší fyzičku a malé tak chuja velkého. No, takže tak. A to teda to povídání, o čem by bylo? Bylo by to názor na to, proč řidiči BMW nedávají blinkry. Myslím si, že to bude zajímavé téma, protože na to vzniká spousta mýmů. A jelikož já jsem jeden z těch, který je tak napůl mezi tím, co to dodržuje a nedodržuje, tak si myslím, že na to vám chci říct prostě svůj názor, jaký na to mám. A vím, že prostě na to bude i spousta jakože hejterů, který prostě mi budou do toho říkat, že prostě no, ale prostě zákony platí pro všechny a takový keci. Takže docela si myslím, že to bude zajímavé. Řeknu vám tam prostě svoje názor na to a potom se může rozbouřit nějaká zajímavá hádka nebo konverzace v komentářích. Já tady balím, jdu domů. A my se teda můžeme zase těšit u dalšího videa spolu, jo? Hoši, máme tady malou změnu, ještě nejdeme domů, protože přijel Vosa a Vosa jde montovat chladičovou stěnu dozadu. Tak jsem si teda řekl, aby to video bylo takové krátké a nudné o tom, jak si tady bouchám do prstu a rozebírá se na pravnici, tak se teda podíváme ještě jak Vosa s Krištofem montujou tu. Tak 2 hodiny tady s nima ještě pobudu teda. A potom jdeme domů. Máš nové to na tačetko? Ne, to mám půjčené odčepily. Tak zkouším. Jo, jste mohli kamarádi? Tak jdeš na to? Jo. Jdeme na to, zakuřím a jdu na to. Když to můžete kadat. A máme metr někde? Právě ti ho najít teď. A fix? Jak jemu jdeš najít? On ti to bude měřit? Jo, tak jsem mi přišel pomoct. Myslíš, že to dopadne s ním? Ty pičo, nejlepší na kamici plavu. Co, Krišto? Ne? Jako jo, ale tak s citem bude, jak když si do sebe půjdu hrát. Tak pojď, dáme si s citem půlku, ne? Ček, Božkov čeká. Ještě do Silvestra, co jsme koupili. Jo. Je to možné. Co je problém? Fix. Jo, kdyby se všechny věci vracely tam, kam mají. Ale je to fix, ne? Bílý. Aha, ok. Jo, tak je fix, po, ne, pičo, říkám, že... to samé, co má pod 100. To jsem ti poradil. No, podobně. Jak podobně? Nebudu tam mít úplně stejné, budu mít jednu vrtulu. Jenom jednu? Tak celou sezonu jsem měl jedno. Kdyby byly lepší, ne? Jo, ale tak jak nám pak... Dáme tu, ne, tak pod, na to. No, jako podínu, víš, pičo, to odřežu klidně, tu pičovinu. A to pak se řezat na každém chladiče. A to by se nemělo nic tam, ne? Tak, ne, to nemůže to být, bo ten šrub ti to pak nechytí. Jaj. Tu, takže tady to musím oděvat. Tak, cik, cik. Zajíště, no. A tu už to někdo urval. Tu už to už... Chce se to tady odbudovat? No, tak vidíš, že tu to měl teď. Myslíš, že to vylisovali z toho, jako? Vidíš, že tu to měl teď, asi ti to vadilo, ale oni tak z toho ujebal. Nebo to odpadlo samo. No, to spíš odpadlo samo. Dobrá, to bude odbudovat. To bude. Píče, 65 rovných. 65 rovných, krásná věc. Píče, to jsem si zase vzal v Morekše. To si za šrobovák, ne? A ne vrták. Čo, jako měl to být vrták, popravdě. Ty jsi to ani nepoškrabal, ne? Ty jsi tam vrtal, ty jsi ani nepoškrabal. Jako bylo tu všechno v topu, byl tady i takový ten vrtáček, který se odbudovává. Ano, přímo jsem si ho kupoval. A víš, kde je zmizel? Ne. Pod to se nepřiznal, co s ním udělal? Ne. Já jsem to dával minule. Sorry, pod to, že jsem tě prásknul.
On ho zlomil, nějakým způsobem se mu prostě zlomil ve vrtačce a on řekl, ty píčo, on se bude nadávat. A já tu hledám vrták na odvodová vanička, posunem, že ten vrták... No já však jsem ho vracel na posledy tam, já. Říkám, tak jo, tak to asi někdo střelil, že no. Víte, že já se tím nevím. Postá, fakt sorry, ne, víš, že jsem přiznal. No a ty vrtáky tady... Možná mám já odvodovací ještě u sebe. Pokud už tež nikdo nenavštívil moji poličku. Tak už mají mě zmizel odvodovací vrtáček. No a kde bude držet ten rám teda? Na ramu nebo? Hej, nesmí být na ramu, no. Tak bude držet tu na té trubce. A pak vlastně dolů, co jsem říkal, ne? Ten, ty stojiny jo, jakoby. Bude jakoby tak, víš jak? A jak prostě uděláme ty, tak tady bude plochať, víš jak? A z toho bude jekl, jak? Jak jsi to vymyslel ty, Braško? Tak to bude. No víš, už mám něco za sebou. Máš něco postaveného, že jak, teďka je toto. Zjistil, že jak lidi v práci nekrádou kamu, tak je to úplně piči. Stovka. Že co? 100 korun. Dva. Ano, 100 korun. No. Hej, lamela? 89. Nestalo tolik, ne? To byl kde ty pičo v obodě? Na Feroně? To má nějakou akci, ne? Pičo, plus 200%. Hotový jsem, kamu. Tady jde dle postakryt na Flexu. Nevím. Ty pičo, tady vlastně. Bezpečnost nade všeho. Vy se neponaučili od té doby, kdy to mě udělalo díru na 12. v ruce. A kdy kamarád Tomáš Mochán přišel o prsty a museli mu je přišít zpátky, díky tomu, že neměl kryt. Tady prostě jedu všichni bez toho. Hej, Krištof. Ty máš lařiček? Ty jsi až tak multitalentovaný čavo? Píš? Žádný píčus. A jemu to jenom pohevtu a jsem už jak jestli to pak chce nebo ne. Je, ty jsi jako nesvařoval? Jo, já jsem to chtěl nahevtovat. Jo, bodičky, jo, za. Ať vidíš, tak a tohle chce. Je pracovní mikina jako? Jo. Takhle čistý? Není, ona že právě zamrdaná. Kde je zajebaná? Ona už je to nejde vyprav, už to není na chození, víš jak, to už prostě musí chodit furt čisté, elegantně a tak. Počkej, mám kepku jak píčus, tak nemůže zatačit. Ne, ale víš co, dneska nemám zuber pivo žádné. Co jsi ty před chvíli říkal, že nepiješ? No však víš to, aspoň mám pravdu, vidíš, že nelžu. No a ty jsi řekl taky, že jakože bys si zdal. Jakože ty vole. Že ne. Aha. A zakuřím si. A co kdybych se stal kuřit? Píče, no to by byl peněz. Všichni by byli peněz. A to by byla potom nuda. Hovno by byla nuda. Co je v plánu? Je tak? Ještě dozadu trošku, tak. Už ti radí kolo. Ne, to se vychytá. To nebude lícovat, ne? Ta velká mezerka tady? Tam to se odřeže trošičku, bo ať to ulítává s narazníkem, víš? Ale bude to hezčí s lemama, bo ty samotné felony to vůbec nedělá široké, to vypadá tak divně. Tak to bude dobré, už mám podložky 7 cm ještě. Tady bude kolik tak, víč, to bude pič už pico, no? To kde jsi splašil takhle? To je tajemství. Je vážení tajemství. A víš se, jo, ty laminát, no tak první závod a minus. Jo, víš, to je maja, to nemá, jako minus. Fakt to je kula. Že co? V rožkách jenom, jo, mám dát ještě tu? No tam to budeš muset brusit, ale stejně potom. No právě. A i z druhé strany bys to musel brusit. A nevím, jestli se nechce. To musí vydržet na tak to piče. Tyhle, prosím, jak to ojebat, bys to tam být minutu, vole, pofajšoval. Dobré, tady a pak to, prosím, teď nemáme tolik lavelaky, víš? Já jsem mu ukradl, jak to bylo ještě. Že tak když se to od odklípává kroutí, tak musíš jak zpevnit, ne? Piče, malé věci zubové. Jo, malé věci, ty otřesy, vole, šmiky, přetížení, geček. Jedno ku druhému. Jako v tom autě to bude taká raketa, že tam bude 5G přetížení. Tak ty pidi svary by to určitě udrželi. Tam by si chladič zbíral, vole, ze zadu z kufru. To je, vole, jak Formule 1. Byste by byl druhý Lauda, vole. Já teďka toho, tento rok hraju hlavně na aerodynamiku. Aha. Rychlost. Aerodynamika. Slabší hlava už na té akustce. Slabší ruce, které to nedokáže utáhnout. Že netrefím to asi rovně. Bím za logo vrta. To je docela pruse, bo to je můj předvrtavací. Bím do stolu. Jo, byla tam, no. Já jsem zachycen hore příčinu, je. Sorry, vlastně. A matky máš?
Jo. To nevěřím, že vám to sedne úplně přesně. To musí volat. To zvětšil bych dírku. No já jsem ty dírky se... A co to lépe instaluje? Moc na přesma? No, že to jsou jak... A tak dáme menší šrubky potom. A tím pádem více prostoru. Jako takhle to bude ten chladič? No. Bude brát z okna hnedka, Vrašku. Ale počkám, to ještě za to tak. Jo, tak jsem to říkal, že to má být. Jo, asi jo. Ty pičo, přímo ale jdete. Tady na kraj budou někdo patky, no. Hladíme, ale přibližně ten střed, víš, že se chladíme ve středu. Jo, Zubko, běž čeknu, kde se chladí ve středu. Jo, ve čtvrtek je. Ne, čurak. Baj očko. Asi jo. To se dře? To se dře. To je továrna nás, nechý blázme. Charlie je továrna nás. Bylo taky uhrál, že jsme ho plus minus. Prej, už nejedu od oka. Kamo, uhel nevymyslíš. Uhel beta. Píče. Hej, aplikace nové funguje na uhloměr, fest dobrá. Pičo, změříš uhel, jo? Kristof vybrusí na vašem platku a jdem na to. Jo? Hej, však jsem vykuřil včera. Poléra. Šest cigaret asi? Hele, moc keců a malou práce vy dva. Hele, pičo. Chceme vidět už finální výsledek, ať Zubko může jít domů. Naheftované to bude dneska. Povařit to povařím zítra s kuklou normálně. Čím tam bojuješ, Vence? Jak jsi tam dostal? Normálně. Zadatiny, zadatiny. To je jedno, jak to dáme. Zubko říkal, že je jedno, kde je přímo do chladiča. No však jasné. To je jedno, musí tak. A to fakt projde chladičem? Ne, ty vole, to má určený tak směr jeden asi, vole. Snad. Co? Z vrchu dolů, ne? To máš jedno, ne? Jsi z vrchu dolů nebo nahoru dolů, pičo. No já si myslím, že to není jedno právě, bo voda padá dolů. A jako jak myslíš, jako, že ti to padá jak vodopad, tak od... Taky to tlačí, vole, od motoru, od spodu a tahá to až sem nahoru, vole. Tahá ti dostat ta hadice nahoru až sem a pak to padá dolů, tak to je úplně jedno, jestli to bude tahat, vole, od spodu tu. Jo, tak takhle to je jedno, vole. No teď vlož tu tyčku a uvidíme, jak moc úhel si udělal pěkný. Já nevím, kde mám ty tyčky, pravda. Tady, vole. Mírně retardovaný. A jenom mírně. Tak ukáž, jak jsi udělal uhly. Kamu, já to nějak dopasím, já se fotku tyče, ne? No zvedni trošku. No, musím udělat ofes větší uhel. Dolu. Jo, ofes, no. Proč? No tam je moc, Jura. Kde? Jako tam? Tu, víš? Jo, to, tak to je pičo maličko. Ne? Kuba by to doblikal, prej. A i vosa. Jako dál bych to asi, no, ale nechci to dělat úplně rozvedat. No, to jsem možná trošku přebuřil, ale je to lepší, no. A ta tyčka jde rovně, jako tak. No, nepřemýšlej, už to boduj. Přímo, pičo, celé tady, pičo, zrob si rám, opak něco dělej, kokote, to si dobře. Jo, ten postoj úplně zaklíněná vrliba, mora. Takže pro dnešek stojí dokonec, jo? Jo. Mám, co jsem chtěl, chladič je usazený na svém místě. Kdo? Akorát do vás, jestli teda ne. Jo. Mistrovská práce Krištofa, který to načal. Žádný pičus. Vosa dodělal. A Zubko vymyslel. Teď už konečně můžu zbalit se. Víte se kuřího duby? Přesně taková je tady zima. Podle dýmu minus 3. Je to to? Je to nějaký důlek ještě? Jenom po stříkle, jako to nebude tady ta barva, ale jenom ať vidím, že to bude nějaké zbíle někde. Já nevím, ani píču. Jako kdyby byl úplně tady, že tam takový důlek ve, jakoby ve... To je taky rožek, ale to je úplně malinké. Kde? Není malinké, kde? To je jak je taková vypouklina, spíš jak jebak to vypadá. Já to vidím. To si nevím. Já toho nevidím, ale nic na to. Zaška bych si řekl, že to je rovné. Ale já jsem všechno vidím. A tohle je opravdu, ale opravdu už úplný strop z dneška. Myslím si, že tady tohle video bylo docela dneska dost výživný. Já se s vámi loučím a těším se s vámi u dalšího videa. Čau.